Ahoj holky, krásný den vám přeji. Dneska si budeme povídat na téma mých rychlozápisů. Já pro své rychlozápisy používám jenom takto sešit. Je to teda konkrétně Rhodia sešit, kdo nezná, velmi doporučuji. Celý princip tady těchto zápisků je o tom, že nemáte čas. Jste doma, nemáte čas, nechcete zapomenout, co jste všechno udělali. Mně to vlastně vzniklo z toho důvodu, že jsem vždycky měla za ten den tolik aktivity a nikdo to neocenil a já jsem si říkala, to je nefér, já to někde musím zapsat, co všechno jsem za ten dnešek stihla. No a tak to taky dopadlo. Tak základem toho všeho je vyskládat si všecko na stůl. Jak vidíte, já jsem tady začala už něco dávat dohromady. A co je pro vás důležité a doporučuji promyslet si v hlavě, jaké barvy byste chtěli v tom rychlozápisu použít. Co je pro mě důležité, nepřemýšlet nad tím jakoby úplně dvakrát, co budu dělat. Prostě to švihnu na papír a tím to bude. Tím to bude jasný. Takže já budu psát dnešek a protože dneska ten den byl fajn, nicméně nebyl tak plný jako včerejší, když jsme byli i s rodinou venku, byli jsme se projet šelinkama, tak to tam všecko zahrnu. Tak další takové mini pravidlo, co doporučuji, je dát si tam pokud máte nějakou velkou samolepku, tak ji tam vložit co nejdříve. Protože když to dáte později, tak už se nedočkáte, už nebudete mít prostor. Tak, no a teďka jdu na to, co mě vlastně zajímá. Já tady do toho musím vepsat, co jsem tvořila. Teď si uvědomím, co jsem za ten víkend dělala. Trošku se tady budeme dotýkat sketchnotingu, kdy vlastně vy budete zápisy dělat formou nějakých kreseb, zápis, šipky, doplňky, různé bannery a podobně. Tak tady u toho upozorňuji, že zase naučte se jeden typ banneru, ten budete furt používat. Potom, když budete šikovnější, tak jednoznačně můžete jít do složitějších. Tak. Já si pamatuju jeden a to mi stačí. Tak. No a zase, máme tady nějaký prvek, který nám vlastně rozbíjí tu celou stránku, není to prostě jedno k druhému. Tak když se vám to tam nevyjde, vůbec si z toho nedělejte stres, protože to nevadí. Je to prostě naopak zajímavější, že tam jakoby je něco nepravidelně. Tady prostě, když něco zkazíte, tak to vůbec jako nevadí. Vidíte, že já se s tím tak jako dvakrát nemažu. Vidíte, že i ty drobnosti, když takhle vyplníte, tak se stanou zajímavější. Celý ten text je prostě potom opravdu drobné věci, když vyplníte, vykreslíte, je to zajímavější. Já teda děkuji za vaši pozornost, mějte hrozně moc fajn den, který si potom nezapomeňte řádně zapsat. Takže krásný večer, ahoj!